Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na dnešním streamu a hostem je Karel Nešpor, psychiatr, publicista, pedagog a bývalý primář psychiatrické nemocnice Bohnice. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý a střízlivý večer, přátelé. Pane Nešpore, tak dáme panáka, ne, na začátek, co? Tak podívejte se, vy mě neprovokujte. Já abstinuji od roku 1984 a kvůli nějakému pitomnímu YouTube neporuším své zásady. A to bylo tehdy tak, že docent Skála doporučoval kolegům z oboru, aby se vyzkoušeli, jaký je to rok abstinovat. My jsme otevírali nové oddělení, které jsem dostal na starosti v té době, no tak jsem si řekl, tak to ten rok zkusím. A zjistil jsem, že mi to vyhovuje a už jsem u toho zůstal. Mm-hmm. No, měli bychom říct, že vy se věnujete, nebo jste specialista přes závislosti, i závislost na alkoholu. A tak o tom si budeme povídat. A já teda s tou abstinencí, co říkáte, já jsem jednou zkoušel abstinovat alkohol kompletně 3 měsíce a jediná věc, kterou jsem jako zjistil, že někteří kamarádi, co mě bavili předtím, mě přestali bavit. To se stává, ale dochází k řadě dalších změn. Například u lidí, kteří pravidelně pijí, zejména vyšší dávky alkoholu, tak oni, když přestanou, tak najednou začnou věci pamatovat. Za prvé nemusí lhát, to je teda ohromná výhoda. A to, že si nemusí pamatovat. A navíc oni si pamatujou, když přestanou pít. Takže to je přímo vysvobození z pekla, že jo? Protože závislý člověk lže a zapomíná své lži, zapletá se do toho, nepamatuje si střízlivý člověk, no tak jednak mluví pravdu, to se pamatuje snadno a jednak si dobře pamatuje. Jednomu z našich přátel takhle řekl jeden jeho podřízený, když už potom byl po léčbě a abstinoval. Poslouchej, s tebou je teďka hrozný, ale fakt hrozný. Ty si všechno pamatuješ. No, takže to znamená, tyhle změny tak ty přicházejí rychle. Má to i svůj neurofyziologický podklad, protože v části mozku, která je důležitá pro paměť, která jmenuje se hypokampus, tak tam část mozkových buněk odumírá a nové mozkové buňky tam vznikají. Dochází tam takové obnově těch buněk. No, jestliže někdo to přehání s alkoholem, tak v podstatě to zanikání těch buněk tomu nezabrání, to možná spíš uspíší, ale zabrání tomu, aby tam vznikaly to nové buňky. Mm-hmm. Říká se tomu neogeneza v dospělosti a je to opravdu vázané na abstinenci. Takže chcete-li, pánové, aby vám to lépe myslelo, a abstinujte, a dámy, chcete-li být přitažlivější, také abstinujte. Já jsem dělal léta na ženském oddělení a ty paní, které tam přivážely, tak vypadaly často dost nechutně. No a uplynul měsíc, začínal sebe víc dbát, a když odcházeli domů, tak prostě to byly naprostý kočky, že jo. No, takže ta střízlivost, speciálně u žen, to je vidět na první pohled. A musím teda dodat, ale že i u mužů, kterým teda záleží na vzhledu, protože moje zkušenosti z těch 3 měsíců byly, že jsem jako, já nech to říct, jako splasknul. Za prvý jsem zhodil, což jako, ale že jsem tak jako vypadal zdravější, jo, že skutečně jsem to i sám na sobě viděl po těch 3 měsících, že to nějaké dopady má. Tak je suchý únor, tak za chvilinku, takže vážení přátelé, vyzkoušejte si na měsíc suchý únor a zjistíte třeba, že je to tak lepší a možná u toho zůstanete. No ale teďka pochopitelně lidi nerozumí tomu, co je vlastně ta jako dávka. Že? Říká se, že dávka dělá jed. A co je to množství jako alkoholu, při kterým by to člověk měl reálně začít řešit. Jo? Jakože, To je jedno z hlubokých, ale opravdu hlubokých omylů. Kdy lidé si myslí, že a jediný problém, který alkohol působí, je závislost. Ale to je naprostý omyl. Naprostá většina předčasných úmrtí, ke kterým po alkoholu dochází v celosvětovém měřítku, tak není působená závislostí, ale je působená úrazy, násilným chováním, pochopitelně, protože ti lidé pod vlivem alkoholu jsou často neopatrní.
je způsobená nádorovými onemocněními a také srdečními onemocněními. A čili ten alkohol, i když člověk není závislý, tak ho může docela dobře a snadno poškodit. A co se týče té bezpečné dávky, tak bezpečná dávka existuje, ano, a je to nula. Protože už dávka kolem 2 deci vína nebo půl litru piva, dokonce třetinka piva, myslím, 12-stupňového, tak už zvyšuje u žen riziko rakoviny prsu. Mm-hmm. A sice ne teda nějak úplně dramaticky, že jo, ale to riziko roste uměrně dávce, čili čím víc ta žena pije, tím to riziko vzniku rakoviny prsu je větší. Mm-hmm. Samozřejmě takhle by se dalo pokračovat. V podstatě ty 2 deci stačí k tomu, aby si někdo, kdo jede na elektrické koloběžce nebo na něčem takovým podivným, tak aby si začal více věřit a aby to oslabilo jeho pozornost. No, samozřejmě, když jede 300 km v hodině špatně osvětlenou ulicí, tak si můžete představit, že to není až tak bezpečná záležitost. Podle mě alkoholu už vůbec ne. No jasně, no. Ani se to nesmí, pokud vím. No, no tak to právě těm lidem, který jsou pod vlivem, moc nevadí. Jasný, jo. No já, víte, přemýšlím, rozumím tomu, že asi pro lidské tělo je nejzdravější úplně absolutně prostě nula jakéhokoliv alkoholu. Na druhou stranu žijeme v zemi, kde je spotřeba alkoholu na hlavu jedna z nejvyšších na světě. Ten alkohol kulturně prostě nějakým způsobem patří k Čechům. Ale tohle, co říkáte, tak to jsou... Není to pravda? To jsou marketingové řeči nějakého pivovarníka. Spotřeba alkoholu na jednoho obyvatele za první republiky byla třetinová. Říkám na jednoho obyvatele. Čili naši předkové byli počestní a střídmí lidé, s nimiž se nemůžeme srovnávat, bohužel je to tak. Ale pijeme hodně, ne, jako Češi? Ano, jako... ale nebylo to tak, takže má to co dočinění s národní povahou, tradicí, ale má to co dočinění úplně s jinými faktory. Například šílená cenová politika státu, kdy stát daní všechno možný, akorát alkohol v pivu a ve vínu nedaní, že jo. Jo, ten alkohol je zcela nezdaněný, takže těžko byste hledala zemi, kde nealkoholické nápoje jsou často dražší než alkoholické nápoje. To je prostě naprostá anomálie a to jsme si tady prostě vypěstovali a nějak prostě ty naše politické reprezentace tak jedna po druhé měly úplně jiné starosti. Takže tato oblast dokonale splanila, je dokonale zanedbaná a nikomu se do toho moc nechce, protože samozřejmě ta alkoholová lobby je velmi vlivná. Já vám k tomu nabídnu roztomilou historku. Když jsem jednou čekal v televizi na nějaké vysílání a byl tam člověk, nejmenovaný člověk z nejmenovaného ministerstva. A já jsem mu říkal, no podívejte se, to danění toho piva, to je úplně nesmysl. Tam se daní nějaká mladina. Ale když máte pivo, kde ten obsah alkoholu je minimální, třeba pod 0,5%, a máte pivo, kde ten obsah alkoholu jsou 4% nebo ještě víc, tak v podstatě to se daní stejně. To je úplně nesmysl. Načež ten člověk by řekl, no tak... To víte, alkoholová lobby. Aha, pěkný, no. Moc pěkný. Ale je pravda, že jsem slyšel, že třeba vinařská lobby je u nás hodně silná. No, pochopitelně, no. Víno, tam se ten alkohol taky nedaní, že? No jasně, no. Hmm. No ale... Také si všimněte, že už bezdomovci často přecházejí od velkých plastových lahví piva k krabicím, že? Prostě, no jasně. Protože ten alkohol i v těch krabicích, myslím tím krabicové víno, takzvané, tak je levnější, nežli v tom pivu, že? No a než voda jako taky určitě na různých místech. Tak, jistě, nemusel by člověk pít nějaké luxusní minerálky, že obyčejná minerálka je často dražší. Je to tak. No a já vlastně se chci dostat jako k tomu, že přece v České republice máme takový to, nebo já to znám z Bruntálu, jo, a to je takový to, že je normální
každý večer jako si zajít na jedno, že jo, ono to není jedno, ono je prostě těch víc a tak dále. A mě prostě by, já si myslím, že vnímání lidí v České republice o tom, kdy problém s alkoholem člověk má, tak je vlastně strašně vysoko, jo? Že já jsem se třeba bavil s kamarádem a o alkoholu a on říká, že on nepije moc, že jde jenom jednou za týden jako se opít do hospody. A já jsem četl, ale že jít jednou za týden se opít do hospody je vlastně už alkoholismus normální, klasický. Jako slovo alkoholismus je zastaralé, ale měl by se používat. Do tohle košíku se v podstatě kdysi házelo všechno, počínaje orgánovými poškozeními v důsledku pití alkoholu a konče teda závislostí v dnešním slova smyslu. Takže ve vztahu k alkoholu existují následující stupně. Za prvé abstinence. To je jasné. Za druhé, to, co bychom nazvali pití s relativně nízkým rizikem. Za třetí, pití alkoholu s vysokým rizikem. Ta hranice je samozřejmě neostrá, pro různé lidi to může být různá dávka. No a potom je škodlivé užívání. To rizikové užívání, tam se ještě nic nestalo. To škodlivé užívání znamená, že už ten alkohol něco poškodil. A mohou to být játra, může to být třeba nějaký ten nádor, mohou to být opakované úrazy, něco z tohohle. No a potom je závislost. A co se týče té závislosti, tak ta není definovaná ani frekvencí, ani dávkou, ale je definována hlavně zhoršeným sebeovládáním. Čili člověk, který je závislý, tak říká a je přesvědčen, že opravdu jde na to jedno a že za hodinu bude doma. No a vrátí se ve tři domů bez peněz a občanského průkazu. No, a s modřinou pod vokem, že o které neví, kdo mu ji způsobil. Čili to je zhoršené sebevládání ve vztahu k alkoholu. Ten člověk buď pije v situacích, kdy původně nechtěl, anebo pije v množství daleko větším, než měl původně v úmyslu. Mm-hmm. Pochopitelně tě závislí se často dostávají do dalších problémů zdravotních, počínaje játry přes žaludek, vnitřní krvácení, všechno možné. Ale největší škody alkohol působí v populaci těm, kdo ho škodlivě užívají. Důvod je jednoduchý, těch lidí je podstatně víc. Čili posuzováno z celospolečenského hlediska, tak více těch, kteří ten alkohol škodlivě užívají a jsou nějak těžce poškozeni nebo předčasně zemřou v porovnání s těmi, kdo jsou závislí. Mm-hmm. Rozumím. Je přesto, nebo když by člověk třeba byl v situaci, kdy si není jistý, jestli teda, nebavím se o tom, jestli je závislý nebo ne, ale kdy by ten alkohol měl začít reálně jako řešit jako problém, tak jestli tomu správně rozumím, tak je to chvíle, kdy si uvědomím, že už to nemám pod svojí kontrolou, že... Tak to bych řekl, že už je skoro... To je pozdě, jo? To už je skoro pozdě, nebo neříkám, že je to pozdě, ale pro závislost platí to test, co platí pro většinu chronických nemocí, že je mnohem snažší předejít, než ji potom léčit. Se závislostí to máte podobná jako s cukrovkou nebo s vysokým krevním tlakem, kdy řada lidí chceli zůstat střízlivá, tak pravidelně dochází na setkání anonymních alkoholiků. Mimochodem v Praze se schází třikrát ani česky, třikrát ani anglicky a v řadě dalších měst. A možná, že nás poslouchá někdo v Bruntále, asi by bylo dobré tam založit také skupinu, se tam už není. No, takže anonymní alkoholici Bruntál. A takže jak ten seznam těch jejich skupin je na internetu anonymnyalkoholici.cz volně dostupný. A čili tam, kde už ta závislost je, tak závislost je chronická nemoc a její léčba je úspěšná, když se léčí jako chronická nemoc, to znamená dlouhodobě. Čili ti lidé by se měli udržovat dlouhodobě střízlivou kondici, stýkat se spíš se střízlivými lidmi, vyhýbat se rizikovým prostředím. No a někde se doléčovat, ať už formou těch anonymních alkoholiků, anebo teda u profesionálů. Ta
úplně nejjednodušší rada je fakt abstinovat, protože já neznám zdravotní stav vašich posluchačů. Možná nás poslouchá nějaká paní v reprodukčním věku, dokonce to velmi pravděpodobné, že nás řada takových žen poslouchá. No a plod je nejzranitelnější na počátku těhotenství, když žena vůbec ještě neví, že těhotná je, že jo. Mm-hmm. Takže to je... To, že žena nevylučuje těhotenství, je velmi pádný důvod k tomu, aby abstinovala. Jasně, protože ona potom bude pít i v okamžiku, kdy už bude těhotná, ale nebude o tom vědět ještě. No právě. Mm-hmm. Co se týče toho, když někdo vloženě je závislý, můžu já poznat nějakým způsobem třeba kamaráda v mém okolí nebo známého v mém okolí, že se třeba dostal do problému se závislostí a můžu mu nějak jako pomoct, když by jsem chtěl? Tak těch znaků závislosti je 6 a klíčové je to zhoršené sebeovládání, ale já vyjmenuji všechny. Tak ten první, to je anglicky craving, česky bažení, což je silná, těžko zvratelná touha po alkoholu, případně jiné droze, když se jedná o jinou závislost. Jak se to třeba v praxi projeví? Jakože utíká do obchodu, prostě koupí si flašku, ne to vypije? Tak to už je to zhoršené sebeovládání, ale ten craving, to bažení se velmi podobá jiným silným emocím, například hněvu. Či energie jde nahoru, je to taková emoce, kdy člověk chce něco uchvátit, vědomí se zužuje, zrušuje se paměť, zrušuje se soustředění. Jeden přítel abstinent měl bažení, byl teda patologický hráč, ačkoliv byl zkušený řidič, tak zaparkoval svým osobním automobilem v podchodu metra. Že? Jo? Čili to bažení v podstatě, jakoby ten mozek, téměř, řekl bych, se ho zmocní. Že? Jo? A znemožní člověku, aby se soustředil na jiné věci. Pochopitelně, jako, že jde za tou svojí drogou takhle... Zužuje to vědomí. Samozřejmě dá se to překonat. Dá se to překonat, ale není to tak úplně snadný a rozhodně lepší ten stav vyvolávat, že? A rozhodně lepší ho nemít. Ten druhý znak souvisí s tím prvním, to je zhoršené sebeovládání. To jsem říkal, že člověk pije nebo bere drogy v situacích, kdy původně nechtěl nebo víc než chtěl. Ten třetí znak je odvykací stav. To je znak velmi nespolehlivý, protože řada lidí odvykací stav nemá, když se prostě opijou jednou za měsíc, potom se všem omluví, že se pouze popel na hlavu a potom zase vystřižou 3 dny. Takže takovýhle člověk nemůže mít odvykací stav, to je znak, který je značně nespolehlivý. Další znak je růst tolerance, to je to též, protože člověk, když nějakou dobu abstinuje, tak mu ta odolnost vůči alkoholu klesne pochopitelně. Navíc, když se ten organismus vyčerpá, člověk stárne, tak ta tolerance také klesá. To je takový to klasický, že člověk se neopije z piva, ale ještě si kupuje tvrdej a to je nějaká hranice, kde začíná. Ne, jestli je tvrdej, nebo jestli je to pivo, nebo tvrdý alkohol, to není zase tak velký rozdíl, protože v podstatě velký panák máte stejně 100% alkoholu jako půl litru piva, že? To je něco jiného. Tam jde o to, že někdo prostě, když mu bylo ani 15, nebo v kolika začal, no tak vypil pivo, který našel doma, že ono dopití, dopil ho a točila se mu hlava, že. A když uplynul nějaký ten rok, mu bylo 28 nebo 30, no tak byl přeborník místní hospody, který vydržel prostě víc než všichni ostatní, až ti došel pěšky domů, že, a je na to patřičně hrdej. No a potom jak běh času postupoval, no tak najednou je mu 45 nebo 50, pokud to tohle kuroži. A najednou prostě mu stačí asi jedno nebo dvě piva, aby prostě se motal a domů netrefil. Že? Mm-hmm. Čili ta tolerance, nejenom, že znak závislosti je, že růst tolerance, a tady ta tolerance naopak klesla, ten člověk je závislý až na půdu. No a ten pátý znak je zanedbávání jiných zájmů a potěšení a ten čestý pokračování navzdory nepříznivým následkům. Hmm. A když si máte tyhle poslední dva znaky, tak to je jinými slovy řečeno totéž, co zhoršené sebeovládání. A když se naplní 3 z těchto 6 znaků, tak se jedná o závislost. Čili to zhoršené sebeovládání je opravdu naprosto klíčový znak. Hmm. Takže to je odpověď na vaši otázku, jak to poznat. A co s tím? Co v tu chvíli mám dělat? Jakože, tak zkusím si to vymodelovat na příkladu, dobře, mám tady známýho, mám tady kamaráda, poznám u něj nebo zaregistruju, že se možná některé z těchto znaků naplnily, tak co je nejlepší jít za ním a říct mu, hej kámo, jako piješ moc,
Pojď, nechceš se tam popovídat, nebo? No, určitě bych si s nimi nepovídal v době, kde je pod vlivem, že? Protože to by nemělo moc velký smysl, stejně by to zapomněl nejspíš. Čili je potřeba najít vhodný moment. A vhodnou dobou je, když ten člověk vystřihl nějaký problém. Čili třeba nepřišel do práce, budete ho nadřízený, předpokládejme, no tak si ho zavoláte, že jo, a řeknete mu, hele, prostě, a viděli tě to tamhle včera v hospodě, dneska sice si nenadejchá, ale seš tady jaksi k ničemu, za normální okolnosti seš šikovnej kluk, prostě takhle to dál nejde, něco se sebou musíš dělat, že jo, takže to je asi to, co by řekl ten člověk z pozice toho nadřízeného. Někdy dokonce ti nadřízení jdou tak daleko, že dají jako podmínku pokračování pracovního poměru a to, že se dotyčně půjde léčit. No a že jim teda ukáže potvrzení, že teda někam chodí, že až něco s tím dělá. Čili to je příklad. Pochopitelně jinak to bude vypadat v rodině, kdy na mém webu drnespor.eu jsou volně ke stažení. Je tam řada své pomocných materiálů pro závislé na alkoholu, na drogách a tak dále, ale jsou tam materiály pro příbuzné. A mimo jiné je tam materiál pro manželky závislých mužů nebo manžele závislých žen a také pro dospělé děti závislých rodičů. Takže pokud se vás tohle týká, tak je to volně ke stažení drnespor.eu zadarmo. Zcela anonymně pochopitelně. Rozhodně doporučujeme drnespor.eu, já to ještě zopakuju, protože tam člověk najde spoustu konkrétních rad, jak v těchto situacích postupovat. Jaká je vlastně úspěšnost léčby člověka, který je závislý na alkoholu, protože já jsem četl, že vlastně je ten boj hodně těžký, že to není úplně 100%. Tak jedna z pouček v našem oboru říká, že výsledky léčby jsou z velké části dány vstupními charakteristikami lidí, kteří do té léčby přicházejí. Takže uvedl bych to na příkladu. Byl tady kdysi kongres a přednášela na něm jedna Američanka, která referovala úplně o fantastických výsledcích své léčby. Tak jsem samozřejmě pátral, proč se tam dělá, jaké používá metody. A ukázalo se, že ona pracuje v tom, čemu se říká Employee Assistance Programs, což teda v podstatě jsou programy pomoci zaměstnancům, kdy když ten nadřízený má pocit, že něco s tím člověkem není v pořádku, tak on nepátrá co, a neřeší, jestli je závislý, není závislý a tak dále, ale pošle ho tam. S tím, že teda on tam může jít, ale nemusí, no, když tam nepůjde, tak ho vyhodí. A když tam půjde, tak je chráněn povinnou mlčenlivostí, ta psycholožka nebo lékařka, nebo kdo tam zrovna je, tak neřekne diagnózu zaměstnavateli. Nicméně dá mu potvrzení, že tam teda byl, což toho zaměstnavatele uspokojí. No a samozřejmě těhle lidé, speciálně v té Americe, když se jedná o nějaký teda lukrativnější zaměstnání, tak mají velký zájem si to místo udržet. Že? Takže ta motivace je extrémně silná. Ty lidé přicházejí do té léčby poměrně brzo a proto měla tak a určitě má do dneška tak skvělý výsledky. Že? Samozřejmě pokud budete mít zařízení, kam vozí bezdůvodce z delíry, tak ty výsledky budou o poznání slabší, ale samozřejmě i tyhle lidi je třeba léčit a někdy se podaří i tohle. Mm. Jakože bezdomovec dlouholetý závislý, řekněme, a podaří se ho vyléčit, jo? Tak mám prostě bylou příhodu zase, kde opravdu k nám přišel jeden čistokrevný bezdomovec a nějakou dobu nás pobyl, že v závěru léčby začal schánět nějaký zaměstnání, no a udělal závratnou kariéru z bezdomovce, najednou bydlel ve vile. Mm-hmm. Sice jako domovník. Proč ne, to je dobrý. No a tenhle člověk nám vyprávěl jednu příhodu, která právě bude hezky ilustrovat to bažení, to bažení. Kdy on je přes Palmovku, tramvají, a Palmovka to bylo místo, kde se dával se svými druhy bezdomovci a kde tam prostě popíjeli. A teďka on je tam uviděl a dostal příšerný bažení. Ale řekl si, ne,
vydržím to dvě stanice, rozhodnu se až pak. Chytrý. Standby, tramvaj od Kodrcala, dvě stanice a samozřejmě bažení bylo pryč. A zachránil tak svůj nově nabitou důstojnější existenci. Aha. Šikovnej. No já jsem slyšel o paní, myslím, že taky byla ta bezdomovkyně, ale ta měla tak silné bažení, že ona přišla do supermarketu a vzala tu flašku nějakou tvrdého a vypila ju přímo v tom supermarketu, ještě jakože ju ani nekoupila, že nešla těma pokladnama, že ju do sebe nalila hned u toho regálu, protože tím asi vyřešila své bažení a zároveň vyřešila to, že za ně nemusí platit ve své podstatě. No ona mohla mít taky odvykací stav, no. To je těžko říct. Jo. To se někteří lidé pod vlivem bažení tak dělají naprostý nesmysly velmi často. Rozbijou výkladní skříň, že? Což musí být jistý, musí být jasný, že se na to přijde, že? Protože tyhle objekty jsou pod kamerami. Viděl jsem tabulku nějakou, která srovnávala vlastně, jaké závislosti jsou nejtěžší se jich zbavit. A vím, že tam byl heroin a nikotin snad jako na příčkách před alkoholem. Za vás je z různých závislostí, který člověk může mít a kterýma jste se zabýval během života, tak který z těch závislostí jsou, řekněme, nejtěžší, nejsilnější? Ty závislosti jsou zaměnitelné a velmi snadno se přelévají jedna v druhou. Zase klasický příklad z naší praxe, kdy v určitém věku, člověku je 40-50, má něco odsezeno, že myslím, věku do trestu. A už prostě ho nebaví prodávat drogy, nebo vykrádat auta, nebo dělat takovéhle věci, už na to nemá nervy. No tak nechá heroinu nebo pervitinu a začne pít alkohol. Ovšem, jak už má jednu závislost, tak ten alkohol pije závislostním způsobem. To je strašlivě a vlastně se velmi rychle takhle může poškodit. Zase bych nabídl příklad naší praxe, kdy tam přišel jeden Američan, který tady byl zaměstnán legálně na celkem prestižním místě. A ten teda byl závislý na heroinu. Chtěl od nás, aby jsme mu pomohli zvládnout odvykací stav po heroinu. To bylo všechno, co od nás chtěl. Tak dobře, tak a za týden prostě odcházel v pohodičce, hello. Typický Američan. No. A uplynul rok a objevil se tam znova. To už měl teda značně podsuchané krovky. On si totiž myslel, že když nechá heroinu a přejde na zdejší pivo, takže si pomůže. Aha. Ale neuvědomil si, že už má jednu závislost, takže ta se mu přejela prostě velmi rychle do závislosti na alkoholu. Odcházel od nás po třech týdnech a už dál moc veselé nemává. Takže která závislost je nejhorší? Já někdy na tu otázku odpovídám, že nejhorší je závislost, kterou si člověk neuvědomuje. Asi to je tak jako moje oblíbená odpověď. Protože pokud člověk ví, že alergicky jde jahody a vyhře se jahoda, tak není problém, že? Ale pokud si namlouvá, že nedělá alergický na jahody, rád se jahodovým dřevem, no, tak se potom diví, že má pupínky. Řekla jsem mu, když nepřestaneš, půjdeš za vrata. A najednou je tady motivace jako hromě. Kokain patří k nejhorším drogám, jaké vůbec existují. Neznám nikoho, kdo by díky halucinogenním látkám dosáhl osvícení. Úplně nejlepší je zkombinovat marihuanu a pervitin. Potom se zblázní každý. Vy jste přes smích jako profesionál. Chceme hlemíždí smích? Můžete ho ukázat? Hlemíšť abstinent zdvíhá tykadla a co uvidí v dálce?